Vítejte v CPI Hotels. Vydejte se do našich hotelů založených na ohleduplnosti a zodpovědném přístupu ke všemu kolem nás. V našich hotelech vám moderní technologie zjednoduší příjezd a přírodní materiály zpříjemní pobyt. Vše, co v CPI Hotels děláme, zapadá do našeho předsevzetí. Chovat se šetrně k naší planetě s ohledem na udržitelnost. Myslet na to, aby se zbytečně neplýtvalo. Aby vše mělo svůj smysl. Využilo se efektivně a bez omezení vašeho pobytu a komfortu. Vytváříme prostor pro spokojené rodinné dovolené i klidná zákoutí pro pracovní setkání. Vše na míru vašemu pohodlí, které si vychutnáte všemi smysly. Naše hotely vás zaujmou i svou širokou nabídkou zážitků. Užijte si pobyt ohleduplný k naší planetě. CPI Hotels. Děláme vše šetrně s láskou k naší přírodě a na míru vašemu pohodlí.